Dobrý den, vážení televizní diváci. Vítejte při sledování nejnovějšího zpravodajského týdeníku Dačické televize. Tentokrát s premiérovým datem vysílání 24. března. Nové zázemí pro výuku, ale i pro pedagogické pracovníky bude mít základní škola Boženy Němcové už od příštího školního roku. Město v tuhle chvíli schání stavební firmu na přestavbu vnitřních prostor. Vzniknout má jednak nový kabinet, ale hlavně jazyková učebna. Nová škola v tuhle chvíli disponuje jenom jednou jazykovou učebnou, kde se navíc učí ještě i informatika a administrativa. Teď se ale škole blýská na lepší časy. Část prostor tady čeká na proměnu v novou učebnu cizích jazyků a robotiky. Takové první přípravné kroky už se začaly dělat v roce 2022, kdy jsme v podstatě využili prostoru dvou bývalých kabinetů, učebny chemie a přírodopisu a jazykové laboratoře. Vybouraly se příčky, z těch prostorů se vytvořila jedna kmenová učebna a zároveň jsme připravili prostor pro vybudování nové jazykové učebny, která bude sloužit prvořadě žákům z prvního stupně. Ta zakázka samotná je rozdělena do několika částí, jsou to stavební práce, je to vybavení nábytkem a pak vybavení z pohledu IT technologií a softwaru, to znamená, je tam několik částí a víceméně vznikne plně hodnotná nová učebna. Na nové využití čeká při chystaných rekonstrukcích i sousední místnost. Sloužit bude jednak jako zázemí pro techniku nové učebny. Hlavně tu ale vznikne kabinet. Škola tak bude mít nové zázemí pro učitele a pedagogické asistenty. Částečně nám to pomůže řešit problém s nedostatkem místa pro zaměstnance školy, ale je pravda, že tohle je opravdu velké téma a velký problém jako dnešní školy, kdy opravdu narůstají počty zaměstnanců a prostě školám chybí prostě potřebné zázemí pro další zaměstnance. Pro asistenty pedagoga. Naše škola není výjimkou. Přestavba školních místností je v tuhle chvíli ve fázi hledání stavební firmy. Zhotovitele radnice vybere na přelomu dubna-května. Práce vypuknou ke konci školního roku a soustředit se budou hlavně na období letních prázdnin, tak, aby v novém školním roce bylo už vše hotovo. Předpokládané náklady jsou necelých 5 milionů korun, včetně DPH, s tím, že se odbor dotací a investic podařilo získat dotaci z integrovaného regionálního operačního programu ve výši 90% způsobilých výdajů, což může být, pokud ten předpoklad se naplní, zhruba 4,5 milionů korun na dotaci, to znamená vlastní podíl města Dačice by tam mohl být plus minus kolem 500 tisíc korun, což by byla velmi dobrá zpráva. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Bezručova ulice se letos uzavře automobilům. Důvodem je oprava části kanalizace a následná rekonstrukce silničního povrchu. Celá akce se chystá na podzim. Město už vybralo zhotovitele. 1 milion 390 tisíc bez daně z přidané hodnoty zaplatí město z vlastní kasy za opravné práce v Bezručově ulici. Peníze si naúčtovala společnost s ručením omezeným LPJ Stav ze sousední Studené a v ulici se zaměří na rekonstrukci stávající kanalizace pro veřejnou potřebu. Potrubí se místy zvětší a jinak se musí situovat i trasa kanalizačního řadu. Na položení trubek se naváže zásypem rýh a konečně dojde i na úpravu komunikace. Když se totiž půjde pod zem, opraví se v tuto chvíli už nevyhovující stav povrchu silnice, a to v úseku od křižovatky u Titaniku až k prodejně Bubeník. Uzavírka tady začne těsně nad přechodem a křižovatka s ulicí Třídy 9. května zůstane dál průjezdná, akorát nepůjde zabočit do rozkopané ulice. Stavební práce spojené s dopravním omezením jsou v tuhle chvíli naplánované od 1. září do 17. října. Zástupci školních parlamentů z dačických středních i základních škol se 22. března sešli u kulatého stolu mládeže. Každá škola měla vlastní představy, jak zlepšit kvalitu života ve městě právě pro mladé lidi. Společným hlasováním vzešla ta nejdůležitější témata jako podněty k řešení pro radnici. Ke kulatému stolu mládeže se zvalo do besedy Zdravé město Dačice zástupce 5 místních základních a středních škol. Za starou i novou školu, gymnázium, učiliště a střední odbornou školu se dohromady sešla 50 mladých lidí, aby zástupcům radnice představila svůj pohled na to, co všechno by ve městě mohlo fungovat lépe. My v Dačicích chceme zapojit mladé lidi do rozhodování o tom, co by se zde v Dačicích mělo konkrétně pro ně udělat. Dnešní setkání by se mělo zaměřit především na kulturu,
Ale já za sebe mohu říct, pokud ti mladí lidé mají něco, co mají na srdci, co by chtěli sdělit a co by zde v Začicích chtěli změnit anebo vybudovat, tak bych se to tam nebala říct a myslím, že by to bylo úplně to nejlepší, co by mohli udělat. Všechny podněty od těch dětí, od studentů, tak jsou pro nás a i zavazující, protože oni to vidí úplně jinou optikou, než to vidíme my dospělí a jsme rádi za ty podněty. Studenti a žáci si v pracovních skupinách zvlášť za každou školu u stolu nejdřív pojmenovali priority a typy, co ve městě vylepšit. Po prezentaci ostatním se o všech nápadech společně hlasovalo, aby se určila témata, která jsou pro mladé lidi z Dačic vůbec nejdůležitější. Za naši školu jsme určitě vybrali více veřejných záchodů. Specifikovali jsme to na Nivách, jak je to obchodní centrum, tak tam by se mohli přistavět. A dále jsme se chtěli zaměřit na tu úřední desku, která je tady před infocentrem. Občas zlobí, jsme si toho všimli, když se tam jde, tak samozřejmě funguje, ale nemoc často. A další by byly třeba oprava zásuvek v Kancířově sadu. Jsou nezabezpečeny a když prší, tak tam do nich kape voda a je občas problém s tím, že to prostě nefunguje tak, jak by mělo. Víc zeleně obecně, prostě aby, jelikož jsou vedra v létě čím dál větší, tak nějaké větší stínové plochy nebo kam se schovat před sluníčkem, tak to by bylo určitě dobré. Přímo ke klubu Bčku jsme to asi měli nejvíc, že bychom byli rádi za nějaké karaoke večery nebo po případě nějaké stand-upy, co je prostě moderní, frčí a má to docela velkou sledovanost, tak něco takového, že kdyby šlo tady i v Dačicích. Za mě, aby tady bylo nově, tak mi vlastně jde o ten klub Bčko, kde by mohla být ta módní přehlídka, kde by si holky, ale i ženy, starší, mladší, by si tam přišly a vzali by si ty kostýmy, co by tam byly, zkoušeli by nové věci a ty by si řekli třeba ano, tohle by bylo pro mě nebo ne a pak by si to tam takhle zkoušeli. My bychom určitě uvítali, jelikož jsme obor kuchař a číšník, tak bychom určitě uvítali nějaké zmrzlinové show a barmanské show třeba pod Lipkami. Mohli by se tam ukazovat různé druhy zmrzlin, drinků. Přišlo by to jako zajímavé zpestření pro Dačice. Tak jako shodli jsme se, aby se jako mohlo víc sportovat, jako lidi, aby mohli jít sportovat, a ne na profesionální úrovni, tak tyto sportovní turné. A ty kino letní, aby prostě lidi nemuseli jezdit třeba někam na to na vesnice nebo dál, ať to můžou mít tady v Dačicích. Společným hlasováním mezi všemi navrženými tématy vybrali mladí lidé jako to nejdůležitější nedostatek veřejných toalet ve městě a hlavně to, že WC úplně schází v nákupní zóně na Nivách. Já vím, že už tahle ta problematika diskutovala na zastupitelstvu města i v předešlém volebním období. Jde o to, že žádný obchodník to tam nechce mít, protože nechce platit ty náklady za ten provoz, takže spíš asi to bude muset zorganizovat město a my se nad tím musíme zamyslet, jestli jsou ty náklady s tím spojené dobré a bude to využitelné nebo nebude. Hodně hlasů věnovali mladí lidé taky nápadům týkajících se volnočasového vyžití ve městě. Šlo třeba o zřízení letního kina, více promítání filmů, ale i sportovních a kulturních akcí ve městě, anebo třeba o jukebox klubu Bčko, kde by se mohly pořádat i stand-upy, anebo žánrové večery a karaoke. Je to samozřejmě velkoryse od nich ty nabídky, že by tady chtěli uspořádat velký koncert třeba Kabátu, ale v našich podmínkách toto asi není možné. Probíhá tady Rockfest, což je organizuje soukromý podnikatel. Víceméně my jsme se soustředili na ten klub Bčko, které vlastní město Dačice, aby tam děti napsali nebo nám dali nějaké podněty k tomu, co by se tam dalo zlepšit, vylepšit a určitě se tím budeme také zaobírat. Kulatý stůl mládeže se v Dačicích nekonal poprvé. Nápady, které studenti a žáci přednesli městu na posledním setkání, dokázala radnice přetavit ve skutečnost. To poslední setkání se uskutečnilo v roce 2018. Tenkrát v roce 2018 byl hlavní výstup náš nový klub Bčko. Vlastně na podnět dětí a studentů se začalo pracovat na tomto klubu a v roce, mám takový pocit, 2019 se otevřel a od té doby funguje. A náš odbor kultury se snaží tam pořádat různé akce, především pro tyto mladé lidi. Takže to si myslím, že byl úplně zásadní a nejdůležitější výstup z toho kulatého setkání mládeže před 4 lety. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika.
V duchu blížících se Velikonoc se ponese den otevřených dveří na základní škole Komenského. Stará škola nabídne jarní dílnu na odloučeném pracovišti v Bratrské ulici. A protože se kromě svátků jara blíží taky termín zápisu, připravené tady budou i pedagožky, aby rodičům budoucích prvňáků odpověděli na všechno, co je zajímá. Ráda bych vás pozvala na akci naší školy, tentokrát je na odloučeném pracovišti v ulici Bratrská. Připravili jsme si den otevřených dveří a jarní dílnu. Zveme předškoláky a jejich rodiče, aby se přišli podívat zase do prostředí školy v Bratrské. Budeme tam mít připraveny nějaké aktivity pro předškoláky, vyzkouší si nové pomůcky, interaktivní tabule, prohlédnou si prostředí. A zároveň zveme i naši žáky a širokou veřejnost na jarní dílnu. Můžete si se svými rodiči nazdobit velikonoční vajíčko, kraslici omalovat voskem, nazdobit si perníček, vyrobit si nějakou dekoraci velikonoční. Takže 30. března ve čtvrtek ve 14:30 se otevřou dveře pracoviště v Bratrské. Jste srdečně zváni. Stánkaři, řemeslníci i lidoví tvůrci zaplní zámecké nádvoří, ale i přilehlé vnitřní prostory Městského muzea a galerie. Už na první dubnovou neděli se chystá letošní velikonoční jarmark. Vážení návštěvníci, dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji pozval na tradiční velikonoční jarmark, který se uskuteční v neděli 2. dubna na nádvoří Státního zámku v Dačicích a v Městském muzeu, a to od 10. do 16 hodin. Můžete se těšit na prodej řemeslných výrobků, jsou připraveny také dílničky pro děti, ukázky tradičních řemesel jako řezbářství, košíkářství, a máme samozřejmě připraveno také dobré jídlo a pití, a hudební složku nám obstará náš skvělý harmonikář pan František Dědina. Těšíme se na vaši návštěvu. V duchu Velikonoc proběhne v Dačicích taky už tradiční cesta ke třem křížům. Pro všechny zájemce uspořádal setkání spolek místního katolického domu. Katolický dům Dačice zve na křížovou cestu, která proběhne na Květnou neděli 2. dubna od 15:30 v areálu ke třem křížům, kde křížová cesta a sraz bude v 15:30 u prvního zastavení. Na všechny se moc těšíme. Dubnové úterý s hostem nabíde v Městské knihovně setkání s Milanem Zachou Kučerou. Spisovatel a záhadolog tady bude mluvit o čachtickém podzemí 4. dubna. A den předtím se knihovna otevře taky nejmenším dětem. Při dalším bookstartovém setkání. Dačická knihovna srdečně zve všechny rodiče a nejmenší děti na další setkání z pořadu Bookstart, které se bude konat na dětském oddělení knihovny, a sice v pondělí 3. dubna od 9 hodin. Jaké máme pro vás tentokrát připraveno téma? Budeme samozřejmě vítat jaro, je začátek dubna, takže budeme se také loučit se zimou, vytvoříme si s dětmi morenu, kterou potom symbolicky utopíme, a pokud nám bude přát počasí a bude krásně, tak akce bude pokračovat na naší nádherné knihovně zahradě, kde si děti budou moci proběhnout takovou dobrodružnou stezku a hledání velikonočních pokladů. Takže těšíme se na vás. Následující den v úterý 4.4. ve 4 hodiny můžete přijít, tentokrát je to pozvánka pro dospělé, do komunitní místnosti naší dačické knihovny. Opět pokračujeme v cyklu úterý s hostem. Tentokrát jsme pro vás pozvali zajímavého pána, který se jmenuje Milan Zacha Kučera. Přijede k nám až z Ostravska a zveme vás srdečně na besedu, která má historické téma. Bude se týkat takzvané čachtické paní Alžběty Bátoryjové a dozvíte se od tohoto pana Zacha Kučery zajímavosti. Určitě nenechte si ujít, pokud vás zajímá historie této, jak se říkalo, krvavé hraběnky. Takže pan Zacha Kučera vám představí mýty, fakta a v podstatě vám prozradí i něco o čachtickém podzemí. Západoslovenské Čachtice jsou protkány sítí skutečných podzemních chodeb, ať už jde o ty v zahradě zámku Alžběty Bátoryjové, nebo třeba ty pod kůry jejího zetě Juraje Drugeta, nebo ty pod takzvaným umíráčkem. Jak všechny tyto věci souvisely a jaká grovka byla, naznačí Milan Zacha Kučera. Je to spisovatel a ředitel televize CS Mystery, takže téma bude i maličko záhadné a fantastické. Takže těšíme se na vás.
Třetí březnový víkend se na výstavišti v pražských Letňanech konal mezinárodní veletrh cestovního ruchu a regionální turistiky. V rámci stánku destinačního managementu Česká Kanada se na veletrhu prezentovaly také dačice. Holiday a Region World je nejvýznamnějším veletrhem cestovního ruchu u nás. Letos se setkání zástupců zajímavých turistických cílů nejen v Česku, ale i v zahraničí konalo od pátku 17. do neděle 19. března na výstavišti PVA Expo Praha v Letňanech. Město Dačice zde mělo taky své zastoupení v rámci stánku destinačního managementu Česká Kanada. Představujeme tady nejen ty hlavní čtyři města, jako Jindřichův Hradec, Dačice, Slavonice, Nová Bystřice, ale máme tady i partnery, kteří tady mají svou prezentaci, jako je Muzeum veteránů v Nové Bystřici, Zoopark na Hrádečku a další. Cestovní ruch je o potkávání a to se na Holiday World opět potvrdilo. Načerpat inspiraci na dovolenou a poskládat si konkrétní program na léto přišlo kolem 30 000 návštěvníků. Podle organizátorů mají právě veletrhy důležité místo v cestovním ruchu a doplňují tak další zdroje informací pro turisty, jako je internet nebo média. Kromě oblasti České Kanady jako takové se tady prezentovala novinka, a to stezka Českou Kanadou. Hlavně bychom letos chtěli pozvat všechny zájemce na první ročník pochodu Českou Kanadou. Ten se bude konat 29. dubna a všechny vlastně informace se zájemci dozví buď to u nás na stánku, anebo potom na jednotlivých infocentrech. Další informace o stezce i pochodu se dozvíte na webu www.ckkanada.cz. Jeden z úseků stezky vede právě z Dačic do Slavonic. Oblast České Kanady nebylo třeba návštěvníkům veletrhu příliš představovat. Česká Kanada už je v podstatě v rámci české turistiky a v rámci Česka takovým fenoménem. A opravdu už se potkáváme vyloženě s výjimkama, kteří třeba neví, kde Česká Kanada je. Hodně se nás ptají, proč zrovna Česká Kanada, a spoustu lidí se nám sem vrací, takže máme i zpětnou vazbu o tom, že už tam byli, že se tam chystají znova, co jim můžeme nabídnout novýho. A právě proto využíváme tu spolupráci s partnery a nabízíme vlastně zážitky a další věci, které jsou hlavně pro turisty a potom pro rodiny s dětmi. Veletrhy ale nejsou jen inspirací pro návštěvníky, ale i pro samotné vystavovatele, kteří navzájem získávají od kolegů tipy a nápady, co vymyslet na další turistické sezóny. Z Prahy Eliška Čermáková. Reportáž z Holiday Worldu je ode mne dnes tou poslední. Díky za pozornost a na viděnou u některého z dalších zpravodajství Dačické televize.